Kolik je hodin? Já tady nemůžu dělat bordel, už vámo, do prdele! To je blázen! To je blázen! Já mu neuvěřitelně děkuju, ale musíš mi něco... Kde seš, vámo? Prdele! Chápeš, co se stalo? Chápeš, co se stalo? Chápeš, co se stalo? Kurva, do prdele, to není prdel, mámo. Co je? Co to je? Podívej se. Kriste Ježíši, co to je? Co je? Dějte blázen. Děj se, děj se. Děj se, děj se, děj se. No tak, další já tě skladím, já tě skladím. To je blázen, ne, pojď si to na mě. Pojď si to na mě. Já tě skladím, já tě skladím. Co děláš, do prdele? Co děláš? Já, skladím, vole, já jsem to chtěl, co děláš, co prdele? Co to je, kurva? Myslím, abych tě skladil. Co děláš? Na štuňu, kundi báne. Co děláš? Co to je, do prdele? Voda. Co děláš? Co děláš? Já jsem to chtěl oslavit. No, už je to oslavit. To je blázen, dělej, vystříkej to na mě. Ale pro... Prosím, udělej to. Udělej to. Tak tady to máš lepší, když to máš tohle. Tohle ne. Musíš to na mě dát. Což normálně, to ani nejde, to ani... To je voda, to si dáš po skladi, to spojď dáš pokoj. Dej mi to. Je. A teď ti to lítá. Je, ježiši. Na, posel se, na dohubí, dohubí, dohubí. Zežel to, zežel to, na posel se. Zežel to, okamžitě to zežel. Na, na, tady máš. Kurva! No dobrý. Ježiši, ty vyště. Co děláš? Pojď se na mobil. A co jsi udělala? To je blázen ten typ. Jo? Jsi blázen, no. Ej. To je blázen ten Jakub. Co když mu to bude chybět nebo něco? Jakub. Já bych... Počkej, běž už pryč. Nestříkej to na mě už. Co máš jenom tu vody? A to je voda s hnojivem. Cože je to voda s hnojivem? Nakrytka, no. Tak seš normální. Fakt. Máma to trošku zvrtla, každopádně. Dá mi skype ten týpek, Jakube. Jakube. Já nevím, jak ho mám kontaktovat, každopádně nevím, jak ho mám kontaktovat. Já nevím, co to mám říct. Člověk si ani neuvědomí, jako má, jaká je to, jakoby, víš, jako částka, že jakoby, já jsem z toho tak v píči, že... Chci jenom říct prostě, Jakube, pustit epickou hudbu, protože nejlíp vyjádřím svoje pocity. Že mně to nepřijde jako nějaký drobeníčko. To je blázen, ty vole, teď mě to úplně dochází. Ty vole, Jakub poslal 11 000 za 2 dny nebo 12. Já nevím ani, jak se mám chovat upřímně, když dostanu takovouhle částku. Každopádně prostě... Aspoň dělám takovouhle šílenost, zkusím potom sehnat po streamu nějaký, já nevím ani, jaký má nick Jakub Gajda, jakoby normálně. Každopádně chlape, děkuju ti za neuvěřitelnou, ale fakt neuvěřitelnou finanční podporu. Kurva, snad ti to nebude chybět. Ale snad mi nebudeš za měsíc psát, že se něco děje. Každopádně, kdybys potřeboval a třeba za týden bys měl nějaký finanční problém, chlape, tak třeba za týden, nechci to utratit, abych pak měl problémy, jako už tady byly. Každopádně, kdybys potřeboval za týden třeba vrátit ty peníze a dal bys si refund, tak ti to nikdo nebude mít za zlý. A pošlu ti to zpátky. OK. Takže jseš fakt šílený, chlape. Jako obrovský dík prostě. Já vím, že bych neměl říkat, že mu to vrátím, jak tady říkáte, neříkej to.
ale... Ne za měsíc, ale pokud budeš mít do, řeknu to, do 14 dnů nějaký finanční problém, že si to rozmyslíš, řekni. OK, chlape. A děkuji ti za největší podporu a mámo, odlez! Já tady mluvím epickou hudbu. A je uklízečí četa nastoupila, než čuňu. Jo, děkuju moc. Nežeš to z toho sáčku, zežeš si to... Ty jupej, jede. Zajupej, no mě tím koště. Zežeš si to tady ze země. No. No, co děláš? To mě nemůžeš takhle vláť. Necháš to. Tak se trašit ty koště, ten vědělek. No. Nejpej do mě. No. Děláš ty, Bagore. Ještě jedno to chodí, ale. Dostačí do prdele, ne? Tak... Nemůžeš do mě jípat, ne. Dostačí do prdele normálně, tu násady. Ty vole. Chceš to, a okamžitě to dám, stočí ti do prdele. Ne, necháš to, ne, ne, já to dostřeš. Ne, já mám zlomený kolem, už to nebudu dělat. Tak, sedíš na tom rušíku. Já už to fakt neudělám. No tak, ještě jedno to. Já už to neudělám. Tak já přes držku. Jo, sorry. Ty vole, hoši, jako já tady mám mámo docela hodně lidí, já bych docela chtěl pracovat, já to uklidím potom. Já už jdu. Ale to ti spadlo tamhle ze zvědačky. Zkuš to. Hej, nejpej do mě. Hej, nemůžeš do mě takhle hrnout. Tak to nedělej. Běž pryč. Já jsem... Hej, ten Jakub Gajda je mámo šílenej, co mám říct jako? Poděkuji. No já mu děkuji. Pokračuju. Chlape. Jakube, děkuji ti za neuvěřitelnou podporu, chlape, moc si toho vážím. Ale jsi šílený, já 30 korun od Dundee Swag, čau fety, zkoušel jsem je...